Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na to, jak bych zhodnotil veškeré Star Wars filmy od nejlepšího po nejhorší. A pokud nám na konci vyjde čas, tak se koukneme i na Mandaloriana a Star Wars Resistance, Rebels a zkrátka veškeré Star Wars seriály. Nicméně, než se k tomuhle dostaneme, všimli jste si těch světýlek? Tak to jsou nový Triangles od firmy Nanoleaf. A pokud už vás unavuje blikat doma tím způsobem, že zkrátka přepínáte běžný přepínač, tak tohle je produkt pro vás. Můžete na ně řvát. Svíť světlo! Můžete na ně šahat nebo bubnovat, ale bez srandy. Pokud máte rád nějaký barevný osvětlení nebo něco podobného, chcete, aby vám něco doma blikalo do rytmu, nebo prostě jen tak blikalo, nebo jste tak trochu masochisti a chcete, aby vám doma blikal váš Twitch chat s pomocí nejrůznějších pokynů, který můžou zkrátka psát do toho chatu, když streamujete, tak tohle všechno, tyhle ty světýlka umějí. A umějí to fakt dobře. Software je velice jednoduchý, není problém nastavit si vlastní scénu, jako je třeba tadyhle Pokéball nebo různý jiný záležitosti. Navíc jejich instalace je fakt jednoduchá, stačí dát na zeď lepík a pak na něj přilepit ten trojúhelník a je to prostě fakt fajn produkt. Takže tak, link na něj nebo affiliate link na Alzu, kde si můžete koupit tyhle světýlka. Najdete v popisku, byly mi poslány zdarma, to samozřejmě musím upozornit. Na druhou stranu nedostávám žádný peníze za to, že vám říkám o tom, jak jsou skvělí, teda pokud se nekoupíte na Alze přes můj affiliate link samozřejmě. No nic, zpátky k videu. Dobře, než uděláme standardní tier list, rád bych udělal jednu věc a to sice Star Wars se dělí do dvou hlavních trilogií, pak jsou tu seriály a filmy, které s hlavními trilogiemi tak úplně nesouvisí samozřejmě. Nicméně, pro mě je poměrně podstatná jedna věc, když přistupuju k hodnocení filmů jako jednotlivých děl, a to sice fakt, že trilogie, ke kterým dané filmy náleží, jsou poměrně kvalitativně rozdílné a tím myslím samozřejmě, že původní Star Wars trilogie je podle mě nejlepší a myslím to nejenom z hlediska toho, že jsem ji viděl první, mám k ní největší nostalgický vztah, ano, jsem stařec prostě a jednoduše, i když jsem ji viděl teda v televizi, ne, že bych na ní byl v kině, zas tak obří stařec nejsem. Nicméně, ta první trilogie je pro mě zkrátka nejlepší a jenom těžko s ní můžu porovnávat prequely, kde zkrátka máme spoustu absolutně úžasných scén, speciálně třeba ve třetím dílu, že ano. Nicméně máme tam i spoustu věcí jako písek je drsný a tak podobně, čili prequely jsou pro mě zkrátka horší než původní trilogie, to myslím není nějak zásadně kontroverzní názor. Nicméně, sequelová Disney trilogie je prostě nesoudržný bordel. A to je ten problém. Já mám vlastně hrozný problém tyhle ty filmy tak nějak od sebe oddělit, protože vždycky, když vidím Force Awakens, tak vidím ten obří potenciál, který prostě měla Rey jakožto postava, která je třeba naturálně silná, nicméně může se vyrovnat s tím, že zkrátka s velkou mocí přichází velká zodpovědnost, jako Peter Parker, když něco hrozně by podělala nebo tak něco. Případně může být v šoku z toho, jak mocní můžou být jiní uživatelé síly a tak podobně. Bohužel nic takového se dohromady v následujících filmech nestalo. To samé, co se týká jako příkladu Finna. Finn, jakožto Stormtrooper, který uprchl a nyní se přidává k prostě nějakému odboji, mohla být super zajímavá postava, úplně úžasná zápletka. A to samý Kylo prostě, jakožto člověk, ve kterém se rve ta temná světlá strana síly, neví, k komu by se vlastně přidal. A bohužel zkrátka první film možná nastínil teda nějaký zajímavý postavy, nicméně jejich příběhy v následujících filmech nebyly vůbec osobní, jednalo se o ten osud celý galaxie zase a tak dál. A pro mě to zkrátka selhává primárně jako trilogie, přestože ty jednotlivý filmy jsou možná i lepší, než třeba by mohl být některý prequel, jenže prequely jako celek mají zkrátka aspoň ten soudržný příběh, přestože některé scény v nich jsou dejme tomu trapný, nebo Jar Jar jako charakter je docela trapná postavička a tak podobně. Čili na tohle bych se s dovolením tak trošku odvolal místy, když budu hodnotit, ale hádám, že můžeme v podstatě přejít k tomu hodnocení. A začněme od prvních Star Wars. To je pro mě určitě Grandmaster level film, protože viděl jsem ho v první řadě, čili má pro mě největší nostalgii, představuje celý ten svět a to je podle mě věc, který by lidi měli dávat určitým způsobem kredit, protože ten film tomu můžeme vděčit za vlastně všechny ty ostatní, za to, že existuje síla a plus samozřejmě je to sice tradiční
tradiční Hero's Journey, jakože dějový prostě oblouk, ale je to velice dobře zpracovaný Hero's Journey, Han je super postava, prostě všechno to pro mě osobně dává úplně perfektní smysl. Není to nejlepší Star Wars film, jak hádám tušíte, nicméně pro mě zkrátka první Star Wars jsou nebo čtvrtý Star Wars, ale první Star Wars, co vyšly, jsou zkrátka docela jako gro a je to pro mě jeden z nejlepších filmů té originální trilogie. Dobře, oni jsou 3 teda, ale určitě je to i lepší než všechny sequely, případně prequely pro mě ten film. Hádám, že je to vezmeme po těch trilogiích, čili Empire Strikes Back, druhý díl Star Wars, jak hádám víte, protože jsem to řekl už asi milionkrát, za mě nejlepší Star Wars film a je to můj osobně nejoblíbenější film, ještě spolu s prvním Vetřelcem, čili samozřejmě mu také patří tady rank Grandmastera. A je to podle mě zkrátka úžasný. Dozvěděli jsme si tu konečně o síle něco víc. Mr. Yoda je absolutně úžasný charakter, plus ten finální plot twist, že Darth Vader je vlastně Lukův otec. Když jsem ten film viděl poprvé, pro mě skutečně byl plot twist, což mě docela mrzí, že pro nikoho dneska už nebude, protože podle mě to bylo absolutně úžasný. Dalo to úplně jiný rozměr tomu předchozímu filmu a zkrátka ten film se mi hrozně moc líbil. Han tady prochází poměrně pěknou dějovou archou, když přestane být tak sobecký, což vlastně se děje už tak nějak na konci těch čtvrtých Star Wars, ale stejně tak je tu Boba Fett, no prostě ten film absolutně miluju a je to můj nejoblíbenější film obecně, nejenom co se Star Wars týká. Abychom završili tu originální trilogii, tak samozřejmě tady někde musím vyhrabat ten film, který nemůžu najít tady, Návrat Jediho. Ten je pro mě o tier horší a můžou za to převážně evoci. Ten konec je podle mě prostě dobrý, tím myslím konec jakože souboj Luka proti jeho otci, proti Vaderovi, že jo? To je absolutně úžasný, speciálně ta kinematografie, záběry skrz jejich světelný meče na Palpatina, který se směje v pozadí jako člověk, co celou dobu tahal za nitky. Úžasná kinematografie, zároveň prostě celý ten příběh a to vyvrcholení, když se Vader vlastně vrátí na světlou stranu, když se Lukovi podaří ho přesvědčit, že prostě by mohl být normálně hodnej týpek zase, tak to je podle mě úplně super a zkrátka spousta věcí v tomhle filmu je dobrá. Bohužel prostě máme tu evoky, který ho pro mě tak trošku sráží o stupínek níže, protože proč sakra banda medvědů dokázala porazit imperiální stormtroopery v jejich zbrojích a se vším prostě, jak to, že Lučík dokáže prorazit tu zbroj, proč to na sebe vůbec mají. No, takže to jsou mé problémy zhruba s tím filmem a důvod, proč je zkrátka o drobný řádek níže. No, nicméně nyní se tedy vrhněme na prequelovou trilogii. A začněme od prvního dílu, to si myslím bude úplně v pořádku. A první díl, Phantom Menace, je pro mě docela zábavný. Máme tu Jar Jara, nicméně já mám rád závody kluzáků. Myslím si, že je to fakt jako dobrá věc, zábavná na sledování. Mám rád i návrat na Tatooine, já vím, že jsme tu planetu už viděli, nicméně viděli jsme poměrně odlehlou kolonii a pak jeden přístav, nebo Mos Eisley zkrátka, že jo, jako vesmírný přístav, tomu jsem říkali, to je jedno dohromady. Zkrátka viděli jsme jedno město, který bylo ale plný samozřejmě úplně scum and villainy, já teď nevím, jak to řekl Obi-Wan v češtině, každopádně viděli jsme to nejhorší z nejhoršího a pak prostě nějakou osadu a tady jsme teda taky viděli poměrně špatné věci, ale zkrátka líbilo se mi, jak se rozrostl ten lore, i že jsme se dozvěděli o tom, jak vlastně fungovala republika, parlament, viděli jsme Naboo, což byla docela zajímavá nová planeta a tyhle ty záležitosti, čili world building poměrně je pro mě dobrý v tomhle filmu a Darth Maul je úžasně vypadající záporák, kterýho samozřejmě rozvedli až Clone Wars a takhle, ale zkrátka vizuálně byl úplně úžasný, kdo neměl rád Darth Maula jako malej, když viděl ten film v kině a souboj s ním pro mě osobně je prostě nejlepší duel ve Star Wars vizuálně, protože světelná tyč prostě je tak úžasná, on jak skáče do toho ten Darth Maul a použije třeba sílu, aby vzvednul nějakou věc ze země, otevřel si s ní dveře a tak dále, takže já vím, ten film je pro mě slabší než Návrat Jediho, kvůli tomu, že tam nejsou tak dobrý charaktery a tak podobně, oni nejsou špatný, ale nejsou tak moc rozvinutý, abych tak řekl, máme tu Obi-Wana, který přijde o svého mistra, to je samozřejmě cool,
To je tu Anakin, který je ve vesmíru, zkusím se točit, to je dobrý trik. Takže prostě to přijde mi, že je tu spousta dobrých věcí, které jsou tak trochu vyvážený tím, že je tu spousta horších věcí a to z toho prostě dělá, tak musíme jaký zaplnit nějakým způsobem celý ten tier list, že ano. No, nyní teda epizoda 2. A tím se dostaneme do levelu Night. Jak pravděpodobně víte, tak epizoda 2 je pro mě jeden z nejnudnějších Star Wars filmů na sledování. Díky tomu, že se ze 3/4 scén, které v tom filmu jsou, staly memes, je to o poznání lepší, nicméně, no tak prostě. Anakin, který mluví o písku, Anakin, který krmí Padmé avokádem, nebo co to pro boha je, prostě to je 3/4 toho filmu, no dobře, přeháním, ale zkrátka velká část toho filmu je romance Anakina a Padmé, která je prostě, je bolest se na ní dívat, abych tak řekl. Čili ten film je pro mě 100% nejhorší z Star Wars prequelů a vlastně nejhorší z těch trilogií, který mám fakt rád a na který se často dívám. Ale to neznamená, že byl jako problém se dostat skrz ten film, přece jenom to, že veškerý ty vojáci jsou kloni, teda ne Stormtroopři už potom, že ano, ale že prostě máme vlastně jako origin té armády v bílo-černých zbrojích, abych to nějak popsal, origin trooperů v zásadě jsou kloni a máme tu teda clone troopery a začátek té opravdové války mezi klony a droidy a do toho tu máme mistra Yodu versus hraběte Dooku, což je zajímavý souboj, já jsem nikdy nebyl úplně největší fanoušek toho, že Yoda prostě vytasí mečík a začne skákat po zdech, je to takový zvláštní pro mě, nicméně časem jsem se s tím jako zžil, já jsem ani zvyklý, že je prostě loutka, co dokáže tak sotva sedět na kameni, že ano, tady v epizodě 5 a tak podobně, ale v pořádku prostě, přesto jsem se dokázal relativně bez problémů nějak přenést a ten souboj v aréně proti zvířatům a Jango Fett a všechny tyhle ty záležitosti, jako jo, je to poměrně dobrý, zároveň opět to vyvažují prostě ty špatné věci, kterých je tady podle mě víc než zkrátka v té epizodě 1, jako třeba na začátku, když Palpatine, nebo teda žáno, Darth Sidious, chce zabít Padmé a tak řekne hraběti Dooku, aby zabil Padmé a hrabě Dooku řekne následně Jango Fettovi, aby zabil Padmé. A Jango Fett samozřejmě řekne svý kámošce měňavce prostě, aby zabila Padmé a ta vezme droida a řekne mu, aby zabil Padmé a droid vezme červa a řekne mu, červe, tak ty, hele, ty už to níž poslat nemůžeš, jdi a sakra zabí Padmé. Prostě z toho filmu se člověk může hrozně jednoduše dělat srandu ze spousty těch scén a je to, no, chápete, ne? Takže pro mě nejhorší z té prequelové trilogie, ale za to bylo poměrně dost vynahrazeno třetím filmem, Pomstou Sithů, kde zkrátka máme pěkný dějový oblouk Anakina. On, jak jsem řekl ve Filmstalkerovi, ale tam na všechno jenom nadávám, to nejsou nějaký reální recenze, tak zkrátka v Pomstě Sithů ten dějový oblouk je poměrně krátkej a Anakin se velice rychle přesune od nechci zabít tady jednoho senátora, což je vlastně proti jedajskému kódu, nebo on už není senátor v tu chvíli, že jo, ale to je dohromady jedno. Prostě nechci zabít Palpatina, je to trochu proti jedajskému kódu ho teďkon zabít, takže vlastně neporušuju pravidla nějakým zásadním způsobem na zabijím děti. A to je prostě pro mě ten přerod fakt poměrně extrémně rychlej. Clone Wars opět to vylepšujou o hodně. A kdybych úplně odtrhl Clone Wars, možná, že bych to dával někam před epizodu 1, nicméně Clone Wars znám, teď mám chuť to skoro dát do Grandmastera, mám to skoro chuť dát před návrat Jediho, ale nostalgie, tohle je můj osobní tier list, je to oblíbenost na nějaký objektivní snaha hodnotit tyhle filmy, ok? Ale zkrátka, musím dát 3 za návrat Jediho, podle mě to jsou prakticky stejně dobrý filmy, podle mě existuje i možnost nějak debatovat, že by to mělo být tady, nicméně jako takhle prostě to mám rád já, čili necháme to tady ve členech rady o Anakine. Ty musíš být tak šťastný, že jsi se do té rady konečně dostal. Tak a teď vzhůru na sequelovou trilogii od Disneyho. Čili máme tady Force Awakens a když ten film vyšel, já ho měl určitě radši než druhý díl. Jak jsem říkal, byl tam podle mě hrozný potenciál pro ty postavy, aby v budoucnosti zkrátka dávali smysl, aby měli opravdu zajímavý příběhový archy a tak podobně. Bohužel ten potenciál později nebyl naplněn, ale já bych to zkrátka nechtěl dávat úplně tomu filmu za vinu a hodnotit ho kvůli tomu nějak mega špatně, protože tohle má být oddělené a přestože asi vždycky si radši pustím epizodu 2 než epizodu tady 7, tak dobře, kdybych to měl hodnotit, tak to mám rád, tak
a jsem upřímně ten film momentálně už méně rád než epizodu 2, ale přijde mi, že to má tak trošku potenciál aspoň se dostat sem, že se na to občas třeba podívám, přece jenom vizuálně to vypadá nádherně a to platí o celý té nový trilogii. No to je jedno. Tak, teď se přesuneme na druhý film, který teda rozdělil fanoušky brutálním způsobem a to primárně z toho důvodu, že zkrátka tady se začaly poměrně evidentně rozpadat určitý věci, který se snažil tak nějak nastavit ten díl první. A podle mě po tomhle filmu se pořád Star Wars dali zachránit. Jak jsem říkal několikrát, jsem to bránil ten snímek, v podstatě The Last Jedi jsem bránil tak dlouho, prostě celou dobu, než vyšla následně 9 Rise of Skywalker, jsem ten film bránil a říkal jsem, že by to prostě mohlo všechno fungovat, kdyby následující film byl prostě o těch příbězích, o Poe Dameronovi, o teda jako Rey, o Kylovi a prostě kdyby se neobjevil žádný velký záporák, tak že by to všechno mohlo fungovat. Čili tady já pořád měl nějakou naději, že by to mohlo dopadnout dobře a pro mě ten film zkrátka nezničil tu novou trilogii jako takovou a já ho mám pořád vizuálně strašně moc rád, třeba Holdo manévr, ok, je to možná věc, která tak nějak jako ničí nějaký lore toho světa, ale teďko opět věc, kterou jako film Stalker třeba řeším neustále, že úplně, můj bože, lore světa zničen, mě to normálně nějak moc nezajímá, speciálně ty vesmírné bitvy nikdy vlastně nedávaly ve Star Wars pořádně smysl a přesně tohle je tomu tak nějak jako příkladem, no hned začátek dalšího filmu je příklad toho, že ani ty režiséři evidentně v tom nemají nějak moc jasno a nějak moc je to nezajímá, čili jo, no, je to takový, prostě je to otázka. Určitě by bylo lepší, kdyby to všechno dávalo smysl a kdyby to bylo vědecky nějakým způsobem podložený, nicméně dohromady to smysl úplně asi dávat nutně nemusí všechno, ale v pořádku, určitě, jak jsem říkal už jedno, je lepší, když to ten smysl dává a necháme teda tady odpočívat posledního z Jediů v ranku rytíř hned vedle epizody 2, s tím, že za mě je to horší než epizoda 2, ale primárně kvůli tomu, že ta trilogie jako celek prostě nedává vůbec smysl. 9. díl, to je to, co pro mě rozbilo Star Wars, zatímco spoustu lidí tam má ten 8. díl, tak pro mě je to 9. Tam jsem naprosto jasně viděl, že Disney měl celou dobu asi tolik plánů ohledně té sequelové trilogie jako česká vláda na druhou vlnu tady covidu, že jo. Takže prostě a jednoduše tam se to pro mě celý rozpadlo a přestal jsem tak nějak věřit tomu, že to všechno bude jako dobrý, nebo jak to říct. No, že prostě mají nějaký plán, že vědí, co s těma postavama dělat. To, že se vracel Palpatine jako první, mi úplně zasilo do srdce opravdu velký strach a ten se následně potvrdil, takže jo no. Následně tady máme Sola a Solo je pro mě zhruba na tady stejném ranku jako epizoda 2 a tak podobně. Ono je to možná tady na tom ranku. Je to pro mě asi na stejném ranku jako epizoda 1 a tadyhle z Force Awakens. Pro mě je to horší než Force Awakens, ale ten film schytal hate, který si zasloužil schytat Last Jedi, co se týká teda tržeb, hodnocení na ČSFD a všeho ostatního, nebo aspoň já mám ten pocit, že tady lidi, co to vzdali se Star Wars po shlédnutí posledního z Jediů, tak zkrátka si trošku vybili svůj vztek v recenzích Sola, nebo jak to říct. A ten film je skoro až trošku podhodnocený a zbytečně nenáviděný komunitou. Jako, hele, není to dokonalý, je to příběh o tom, jak Han Solo získal svoje věci a ne o tom, jak se stal Han Solem, čili nemáme tu charakterový vývoj, máme tu místo toho Hana, jak získává prostě jméno a loď a kostky, které jsou k ničemu, ale pak se objeví v dalším filmu, kupte si kostky, prosím. Takže jako chápu, že s tímhle filmem má spoustu lidí problém, ale je to poměrně zábavný. Woody Harrelson, to je asi jediný film, ve kterém jsem ho viděl a nějak mi neutkvěl, nepřišel mi tak úžasný. Většinou je to člověk, který v každé roli mi přijde jako neuvěřitelně zajímavý, tak tadyhle se nějak povedlo, že až tak moc zajímavý nebyl, což je zvláštní. Nicméně jako místy je to docela zábavný a vizuálně je to celkem dobrý, ale není to nic úplně extrémního. Nevím, že bych ho... Ne, necháme ho tady. Pořád je to pro mě... Mě bolí ho dát nad epizodu 2, takže víte co, já ho dám sem. Ale dám ho sem. Tak, a je to skoro
skoro až je to zábavnější než epizoda 2, nicméně, jak jsem říkal, je to o tom, jak mám ty filmy rád, že ano, takže hádám, že Han Solo by měl být za epizodou 2, protože se na něj asi nikdy znova nepodívám, zatímco epizodu 2 bych si klidně teď pustil, no dobře, možná bych usnul v půlce, zatímco Anakin balí Padmé, ale hej, že bych se na ní klidně podíval, zatímco na Sola se asi už nikdy nepodívám, nějak nemám žádnou chuť to udělat. Rogue One na druhou stranu, to je za mě 100% lepší než tadyhle Star Wars Force Awakens a teď je otázka, jak moc lepší, protože to je film, který mám občas chuť si pustit, minimálně tu poslední třetinu. Na druhou stranu to, co je před ní, není až tak obrovská zábava a postavy jsou celkem plochý. Jakože ono, když se na to člověk podívá víckrát, tak začne vidět, že každá ta postava má jakousi základní charakteristiku, ale je jí málo a není moc vidět a je jich tam docela hodně na to, aby jí mohli nějak ukázat a pořád si nepamatuju, jako jo, nějaký Andor, prostě pořád si pořádně nepamatuju ty jednotlivý jména, dohromady nejličtější ze všech postav je robot K2SO, jako zajímavé, takže pro mě je tohle určitě horší než třeba, nebo horší, je to srovnatelný s epizodou 1, je to film, který si jako užiju, ale zase, že by to mělo na epizodu 3 nebo návrat Jediho, to teda ani náhodou, takže tak. Nyní k Clone Wars, které byly v kinech. A Clone Wars, které byly v kinech, jsou poměrně paskvil. Máme tu i seriál Clone Wars, ok? Ten bude jinde. Ale Clone Wars, které byly v kinech, jsou za mě jako docela dost špatný. A to sice, a já nevím, jako člověka to opravdu moc nenavnadí na to, že bych chtěl ten seriál vidět. Máme tu Jabbovo dítě, který eskortuje Anakin s Asokou, proč má sakra Anakin padavanku. Je to zkrátka poměrně divný humor, evidentně cílí na malý děti, celý ten film evidentně cílí na malý děti. A tohle je ten film, který předchází tomu seriálu. Seriál je tady zvlášť, prosím vás, ok? Takže prostě to je můj problém s Clone Wars, nebo mé problémy s Clone Wars jsou poměrně značné, nicméně zatím jsem asi ještě ochotnej dát to sem, hádám. Teďkon Clone Wars jako seriál, to je takový velice zajímavě namíchaný pytel, protože máme tu spoustu dílů, který jsou to nejlepší, co jsem ze Star Wars viděl prostě, když na to přijde. Ale na druhou stranu tu máme spoustu dílů, který jsou prostě docela odpad. Jakože docela dost odpad. Ale zároveň ten seriál čistě svojí vlastní silou dokázal kompletně spravit celou tu prequelovou trilogii. Spravit a udělat jí úplně vynikající. Prostě přidali tolik vývoje k Anakinovi a k Obi-Wanovi a zkrátka dokázal líp charakterizovat i Mace Windua a spoustu dalších členů Rady Jediů a přidalo nám to tolik lóru, že ty epizody, které jsou tak trochu trapný, já bych tomu upřímně skoro až odpustil za to, jaký význam podle mě tenhle seriál má pro Star Wars lore jako celek a tím pádem já ho tady přidám mezi členy Rady. Okay? Je to pro mě docela srdcovka Clone Wars, právě se na to tak trochu díváme znovu s Hankou občas a jako jo, existuje taková tabulka, kde je napsaný, který díly třeba můžete přeskočit, jakože když na to dáte něco jako Clone Wars Fillers, tak tam prostě zhruba vidíte ten poměr. Ona spousta těch epizod, které jsou třeba tady v té tabulce vyškrtlá jako zbytečná, tak není úplně zbytečná, nebo není špatná, ale zkrátka, že jsou zbytečný pro ten větší děj, se tím myslí. Ale jo, no, i přes nějaký takovýhle epizody ta kvalita je stoupající, takže prostě od nějaký třetí série není problém se dívat doslova na každý díl a minimálně poslední série, poslední ty 3 díly, tak to jsem viděl někoho, jak to vestříhal do epizody 3 a je to absolutně úžasný a dává to té epizodě 3 celý úplně nový rozměr a je díky tomu mnohem lepší. Takže jo, no, to jsou prostě věci, který přesně ten seriál by si podle mě zasloužil být tady, tak o stupínek výš než ten film. Díky té spoustě špatných epizod, tak já ho dám sem, protože je to tak trochu srdcová záležitost pro mě. Nyní Mandalorian. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale já mám fakt rád Mandaloriana. Jakože dost hodně. Jakože jsem několikrát řekl, že je to to nejlepší, co Star Wars potkalo od Imperium vrací úder. Takže hádejte, kam bude patřit Mandalorian. Jako, já nevím, ale pro mě je fakt... Já vím, že to možná vypadá divně, že jsem ho dal na tady Pomstu Sithu, ale já si to tak neuvěřitelně užívám, ten seriál.
ta každá epizoda mě prostě neuvěřitelně bavila. Já mám hrozně rád zase ten world building tady, konečně se to soustředí na nějakou jinou časovou epochu a na úplně jiný postavy. Já jsem vždycky byl zvědavý, jak by to vypadalo mít film. Evidentně teda takhle by vypadalo mít film, kde nejsou v podstatě žádný Jediové, že ano, nebo taky takhle. No, ale prostě říkal jsem si na příběh nějaký prostě z toho podsvětí, z té drsnější části toho Star Wars a ne jenom prostě od těch vyloženě dobrých hochů, nebo dobře Solo, no, od tak trochu šedých hochů, wow, ale ne prostě vyloženě od jako lovců odměn, od těch nejhorších z nejhorších v podstatě. No tak takhle by to evidentně vypadalo. OK, je to super, chci víc. A nevím teda, jak to bude pokračovat dál, teďka máme nějaký, že jo, vyhozenou Ginu Carano a spoustu dalších takových zajímavostí kolem toho seriálu, takže možná se to zkazí, možná bych to sem neměl tak dávat, nejspíš se to propadne sem, pro mě to asi stejně zůstane před Clone Wars, takže tak nějak to berte jako budoucnostně, nicméně momentálně dám to sem, je to moje srdcovka. I ty techniky, jakýma se to točí, jsou úžasný. Navíc mají i nějaký reální rekvizity a spoustu z těch věcí, jak s těma modílkama lítají kolem prostě kamer, aby to opravdu vypadalo jako ve starých Star Wars, takže používají přechody ze starých Star Wars. Prostě všechny tyhle ty detaily pro mě z toho dělají seriál, který je úžasný. Pedro Pascal je navíc super v té hlavní roli jako Mandaloriana a mně se líbí, že konečně se objevil Beskar prostě. Já jsem takovou dobu čekal na to, až se objeví Beskar. Navíc Boba Fett byl vždycky moje oblíbená postava, Mandaloriánci tím pádem logicky moje oblíbená rasa a jo no, takže do toho jsem prostě rád, že do loru se nám dostal konečně pořádně Beskar, že jsme viděli, jak vypadá kultura těch Mandaloriánců, já nikdy nevím, jak se to má jako skloňovat česky a je to super. Tak, tadyhle máme Star Wars Resistance a já myslím, že celou dobu spousta z vás si říká, co? Proč není nic v Younglingovi? Přece musíme využít celý ten tier list. Ano, tohle je prostě pro mě neuvěřitelně dětinský a nezáživný a nějak se na to vůbec nechci dívat a je to divné. Viděl jsem asi 3 epizody, možná se to potom zlepší, čili tady soudím na základě něčeho, co jsem nedokoukal tak úplně, ale zkrátka tohle za mě nebylo nějak moc zajímavý, dokonce to bylo tak nezajímavý, že je to doslova jediná Star Wars věc, kterou jsem kdy v životě nedokoukal, jakože doslova jediná, a to počítám Holiday Special, který by se zařadil hned vedle, ok, buďme fair. Holiday Special by byl tady vedle Star Wars Resistance, jako ta horší věc z těch dvou, ale dokoukal jsem ho. Nicméně, teď máme Star Wars Rebels. A Star Wars Rebels je pro mě věc, kde prostě může se to krásně srovnávat s Clone Wars, co se týká toho, že spoustu dílů je prostě epizodní záležitost, která nemá žádný vliv na nějaký větší děj a je to tak nějak o ničem. A do toho to máme takový dětinský humor. A jak jsem říkal v mojí tak nějak recenzi na Star Wars Rebels, tak prostě i ty charaktery, no, ty postavy jsou prostě docela kopie, že máme takovýho novýho jakoby Chewbaccu, ale není tak roztomilý, ani není tak zajímavý. A máme tady novýho prostě nějakého Mandaloriánce, protože evidentně spoustu lidí jako já mají tyhle ty lidi fakt rádi, jenže není to ta zde, jakože nemají ty cool pravidla, prostě tady Sabine si sundává helmu, tady Sabine prostě není žádný lovec odměn, není nějaká drasňačka úplná, jako je to docela drasňačka, ale je hrozně barevná, prostě neustále si barví své zbroje, někde sprejuje věcičky. Jsem nechtěl svých Mandaloriánců, ne, když jsem říkal, že je chci vidět, chtěl jsem vidět, jak svazou Jedié, bojou s nimi, nechtěl jsem vidět, jak si sprejou zbroje a dělají grafity, takže pro mě zase z většiny až moc dětinský díly s Trónem, díly s Vaderem, úžasný, doporučuji všema 10, prostě jsou tady nějaký epický díly s Maulem, Trónem, Vaderem, tak všechny zkouknout, ok? Zbytek toho seriálu není potřeba, není to nějak moc zábavný, není to nějak extra zajímavý, aspoň podle mě pro dospělého člověka. Čili to dáme tady ke Star Wars Rise of Skywalker, ale dáme to před Star Wars Rise of Skywalker, zas tak strašná trága to není. Nicméně, jak jsem už říkal, tak kdybych měl ty filmy hodnotit úplně tak nějak objektivně jako filmy, musel bych to znovu zpřeházet. Tohle tady jde o to, jak to mám tak nějak rád, ty jednotlivý díly, a mám pocit, že takhle to úplně přesně sedí. Možná bych měl tohle přesunout sem, aby to úplně přesně sedělo, protože přece jenom na tohle ten film se asi občas znovu podívám, zatímco na tenhle nemám chuť se podívat. Všechno, co když si zapnu Force Awakens, je úplně zmařený potenciál. Je prostě trilogie, která měla být úplně úžasná a prostě ten film má na to nárok, aby byla, ale ne. Ten film je prostě jenom prostě tak smutný.
Všechno, co mi dá tenhle film, je smutek, jak dopadly ty další 2 filmy. Takže asi z toho důvodu bych to ve finále měl udělat takhle, přestože tenhle film je podle mě úplně objektivně nudnější než tyhle všechny v podstatě. Ale stejně se na něj podívám radši, protože vím, že ten film je setup na úplně úžasný film. Zatímco ten film je setup na úplně otřesnou trilogii. Takže tak. Tady je důvod, proč jsem ten tier list natočil už asi 5krát. Neustále jsem v něm ty filmy potom na konci míchal a takhle. Prostě osobní preference se složitě vyjadřují tak, abych zároveň, já nevím, prostě abych vysvětlil, že to třeba není objektivní hodnocení. Evidentně je to občas složité. Takže hádám, že tohle je finální tier list. Až vyjde to video, tak ho třeba dám na Instagram nebo něco takového. Každopádně díky moc vám všem za sledování a určitě se můžete kouknout na světýlka a nebo taky ne, je to na vás. Můžete dát třeba taky odběr a v popisku najdete kromě světýlek třeba Patreon, kde se ke mně můžete přidat a spoustu dalších zajímavých věcí. Takže díky moc ještě jednou, díky moc MVB patronům. Mějte se, odebírejte, lajkujte, komentujte, sdílejte video, ne, to nedělejte, to dělejte s jinýma videama. Mějte se a někdy příště.